Ahoj, ráda bych vám teď představila velmi bohatou kolekci Bambao stavebnice s názvem Hasiči. Tato kolekce obsahuje celkem 11 výrobků a já myslím, že u nás na e-shopu budete mít rozhodně z čeho vybírat. Hlavní dominantou této kolekce je tato honosná 4-patrová hasičská stanice. Je složena z 12 85 dílků a uvnitř najdete 8 figurek hasičů. V této stavebnici si můžete také poskládat 8 různých vozidel. Patří sem 2 hasičská auta, hasičský vrtulník, 4-kolka a nebo hasičský člun. Samotná hasičská stanice je potom 4-patrová. V levé části se nachází otevírací garáž pro hasičská auta, vpravo potom najdete zásobník na vodu. Uvnitř hasičské stanice jsou potom různé místnosti, jídelny, kanceláře a nahoře je hlídkovací věž a najdete zde také spoustu pohyblivých částí, například tento pohyblivý reflektor. Menší variantou hasičské stanice je potom tato hasičská zbrojnice složená ze 702 dílků. Uvnitř najdete 5 figurek hasičů a opět si můžete postavit různá hasičská vozidla, hasičské auto, vrtulník nebo člun. I tato stanice je velmi detailně propracovaná s řadou funkčních pohyblivých částí a určitě budete nadšeni z detailních doplňků, jako například květinová výzdoba v kanceláři anebo výuková tabule ve školící místnosti. Další součástí této bohaté kolekce je pak celá řada hasičských aut a vozidel. Z těch větších bych mohla jmenovat například záchranný člun. Je složen z 392 dílků a součástí balení je tento velký člun plus malé auto s přívěsem, které táhne další hasičský záchranný člun. Dále najdete v kolekci 2 druhy vrtulníků a pak celou řadu hasičských záchranných vozidel. Například toto hasičské auto, které je složeno z 242 dílků, je na zpětný chod, má otevírací dveře a dále potom také otevírací nákladní prostor. Součástí kolekce jsou potom také hasičské figurky, které můžete dokoupit samostatně. Já věřím, že vás tato uchvatná kolekce hasiči Bambao stavebnice zaujala a budete z ní stejně nadšení tak jako já a moje děti. Já vám děkuji za pozornost a u dalšího videa se budu těšit zase. Ahoj!